Ahoj, děti! Dnes se pojďme podívat na stranu 3 a začneme prvním cvičením. Prohlížím si tuto celou stránku a připadá mi, že je to opět opakovací strana, takže první cvičení zvládnete zcela samostatně. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Když jste se pouštěli do řešení, Nejdříve jste si přečetli zadání. Podle příkladů vybarvi nebo škrtni geometrická tělesa a dopiš správný název. Tak jak vám to všechno dopadlo? Tak, tady máme řešení. První řádek 4 plus 7 rovná se 11 ke čtyřem, jste 7 přimalovali, zjistili jste, že máte pravdu, že je to 11. no a zapsali jste, že geometrické těleso tohoto tvaru se nazývá koule. Druhý řádek. 16 minus 7 rovná se 9. Škrtáním jste znázornili a zapsali, že je to kůžel. 3 plus 8 rovná se 11. Znázorněli jste to na geometrickém tělese, které se nazývá válec. Máme čárku? Válec. Fajn. 17 minus 8 rovná se 9. No a geometrické těleso, které posloužilo k znázornění, se nazývá kvádr. Máme všechna písmenka kvádr. Není to lehké občas napsat. Tak fajn, máme hotovo. Skvělá práce a je to dobře. No ještě lepší, tak pojďme na další cvičení.